Jednou z teorií o Freddyho smrti byla teorie o tom, a Hugo Lenek, nebo Pavel Lenek mi ji tehdy potvrdil v tom rozhovoru tady v Praze, že ta komunistická buňka tam tenkrát chtěla připravovat povstání. Ona chtěla, aby se nešlo do toho plynu, abychom nešli jako ovce, aby aspoň nějaký ty SSáky vzali sebou. Jenomže tam tenkrát nebyla osobnost, která by takové povstání byla mohla vést, kromě Freddyho Hirsche, tak oni přišli za, píše to myslím taky Vrba, oni přišli za Freddym a žádali ho, aby se postavil do čela toho povstání. Freddy ovšem dobře věděl, že jakmile by přišlo povstání, takže je konec s dětma. Nejen s těma, kteří šli do toho plynu a kde mu ty SSáci údajně slíbili, že je nesplynujou, že je vyreklamujou, ale i s těmi, kteří zůstali, tedy mezi kterými jsem byla i já, kteří zůstali a že je konec tedy s celým lágrem B2B. Takže ta nemožnost se rozhodnout, nezapomeňte, že mu bylo 30 roků, ta nemožnost se rozhodnout možná byla taky tím důvodem, že on prý řekl, přijďte za hodinu, já vám řeknu, a za tu hodinu už měl v sobě ty prášky. Já o tom mluvím proto, že ten Pavel Lenek samozřejmě a tého skupina to povstání připravovali i po druhé. Já už jsem potom bydlela na bloku. Když byly ty bloky dva, ty dětské, tak už taky byl blok pro betrojery, pro ty opatrovníky. A tam jsme museli bydlet, už ne s maminkou. A tak mě samozřejmě neušlo, že u těch starších betrojerů, Rudky Iltisové, Evy Weissové, se občas objevil nějaký revolver. A věděla jsem, že tohle se připravuje. Ale všechno to skončilo jinak. My jsme to měli naštelovaný na ten začátek července. Věděli jsme, že ta doba uplyne a jednoho krásného dne, ale najednou se tam objevili SSáci ráno, ale nikoliv do karantény, ale na selekci. Na selekci. Mělo jít tehdy 1000 zdravých mužů a 1000 zdravých žen do Německa. My jsme tam stáli u toho bloku, to bylo naproti tomu zdravotnickému bloku a tam seděl Lagertester Halbhuber, už měl u sebe 10 flašek vypitých. A teď chodí takové zprávy, oni se ptají, co kdo dělá, na povolání se ptají. Tak jsme si s maminkou říkali, no to bylo stejně skoro beznadějný. Tý mamince bylo 48, ta byla droboučka, kosta kůže a já taky. Ale tak jsme si říkali, co řekne maminka rukavičkářská. Já jsem si vzpomněla na tu gymnastiku, tak jsem si říkala, aby jako bylo vidět, že jsem ještě trošku fit. No a jsme přišli po to Halbhubera. Tak já jsem tam vylezla, bez šatů samozřejmě, všichni. Vylezla na ten komín, říkám, gymnastka, no tak něco zacvič, tak jsem tam udělala nějaký ten, já nevím, váhu nebo co. No a doprava, dobrý, doprava šli dobrý, doleva bylo do plynu. No pak přišla maminka, no tak ty se ani neptali. Vlevo. Já jsem ten komín přeskočila a šla jsem za tou maminkou a ona mě řval. Popili už zoufali, říkal, co, kam tam jdeš, krávo, ty jdeš na smrt. Já jsem říkal, hejte, zabili jste mě, tatínka. A já bez té maminky, mě už to vůbec nebaví, já to nepůjdu. Tak v ty, já nevím, prostě pámbu, že jo, v ty opici. Říkal, tak běžte, kozy blbí, že jo, přes ten, a poslal nás obě doprava. No štěstí obrovský. Tak jsme šli po ty Lagerstrasse, už tam ani nikdo nic nedělal, samozřejmě už to bylo všechno v takovém rozkladu. Někde takový zoufalý scény, že jo, ty maminky, které se měly rozhodnout, jestli půjdou s dětma, ty, které nešly s dětma a tak dál. No a nic, krásný poledne, červencový den, horký. A najednou strašlivá zpráva. Přišel Mengele, zjistil, že Schwarzhuber dělal sám selekci. To bylo hrozný, že jo, to si přece nemůže dovolit. Mengele dělá druhou selekci.
zase si tam sedl do toho bloku a zase znova ty fronty, zase jsme znova, maminka se mi mezi tím někam ztratila. A najednou, jak tu frontu stojíme, najednou vidím mrak a šílená bouřka, průtrž, mračen, hrůza. My jsme všichni prostě naskákali do umýváren, do různých bloků, kam jsme se poschovávali. No a když bylo po bouřce, tak to Mengele zřejmě přestalo bavit. On to stejně dělal, on věděl, že ten Schwarzkuber to udělal dobře, on to dělal jenom z té prestiže. Tak bylo po selekci, ale já teď nevěděla, co je s maminkou. Doufám, že se někam schová. Najednou výjdu tedy z té umývány, najednou vidím, ona jde proti mně. Po Lagerstrasse, já za ní. Mami, kam se schovala? Schovala? Já říkám, no schovala, co jsi dělala? Já šla na selekci, on jí ten Mengele pustil. Takže to byly takové věci, že já od té doby, a takových věcí bylo více, a od té doby jsem absolutní fatalista. Poněvadž já děkuju za svůj život a ta maminka tolika zázrakům a nepravděpodobnostem, že skutečně věřím, že co komu sůzeno, tomu neuteče, jak říkal Janáček, a že tedy je to všechno osud.